V roce 2038 toho měli stroje dost. Vedla je mikrovlnná trouba, vyhlásili všem ostatním válku. Tohle je nová éra. Spoura strojů. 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 Mikrovlnná trouba vyráží na vražednou stezku. Ponechává po sobě skalpy. Kuchyňské linky ožívají. Trouby se rozpalují. Vyráží na lov. Auta naráží do sebe. Toto je naprosto šílené. Spoura strojů. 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 Spoura strojů.